Takže dobrý večer. Jmenuji se Bára, ale všichni mi říkají Pamelu. Nacházíme se na Srí Lance. Je to prej ostrov. A to něco o tom, kam pojede. Bambula. A ještě vysvětlím takovou pauzu. Bambulka. Ale pracovně tomu můžeme říkat bambula. Mě tady umírá telefon, mikrofon. Prosím vás, slyšíme všichni v těch zadních. Já bych byla velice nerada, kdybych nebyla slyšet. Já tady umírá kabel. A možná poklekli. Škoda, že tady nesedím Martě. Hele, sedni si... Ne, dobré, budu menší. Bariš, jak si sedni tam na to? Na ne, tu, dobré, na tu tyč, to na tyčku. Jako celé, jo? No celé! Na nádech. Takže bambula. Na půl cesty mezi Kandy a Anapurnou a Polonázou leží uprášené městečko Bambula. Je to pokroče, které je proslulé pozoruhodnými jeskyněmi chrámy. Tečka. Je to jedna z největších pamětí hodností po té osmice toho no, na Srí Lance. Tam teda jsme teď. Stále jsme na Srí Lance. A je vytvořeno rukou člověka. A jelikož leží přímo u hlavní silnice mezi Kandy, Lečím a Lečím a Polonázou, určitě ji neminete. Jo, takže už.